klidně na tři, ve tři máme sraz, že jo? No. A my už jsme hotoví na balení. Expedice. Mototechna to stvrdila. Tak, co tady máme? Máme tady nějaký grill, boty, pivo, jídlo, nafta, hodně moc věcí. No, teď to tady nejde zasadit vůbec. Tak. Jsme dojeli. Teda dali jsme si pauzu. Tak co Jirko, co tvoji noví kamoši z Brna? Fajn. Drž vršek. Mám to druhý spodek? Jo. Ty vole, budu mít černé Můžem? Prsty. Můžem? Jo. Ty piče, má ty prsty černé. Ej, no je zlup. To je zmrt. Bude ráno. Na Slovensku, nikde nikdo. Sorry! Máme najetého 350 na kilometru z Opavy. Něco nám po zadního kola trošku malinko brže. Ale není to strašný, je to v pohodě. To je nějaká banalita asi. Pružina, tlumič. Já myslím, že to je pružina nebo tlumič. Ale zatím jedem. Máme ještě 3/4 nádrže. Takže dojde máš za Balaton, ježiši, tady nebudu tankovat. Tak co, chceš k tomu něco říct? Právě se nacházíme na jižním Slovensku. Já jsem myslel, že už to je Maďarsko. To je jižní Slovensko. Tak co Lukáši, jaký máš poznatky? Zatím to jede, to pohodě, takže žádný strach prostě. Jo, to všem to jede, jenom já mám nějaké problémy. Tak už jsme v Hegeš Svarošu. Naučili jsme se spoustu maďarských slov, třeba Hegeš Svaroš, nebo
tom v to. Nebo Hegej, Svároš, Ciganoš, Astroš. To je, to znamená, že jedeme v Astře, cigánsky. No, cigánsky maďarský. Máme na je to 470 km. Nikomu se nic ještě nestalo. Před náma jede Lukáš Stachura s Feliciou a nesvítí mu ani jedno brzdové světlo. Čau Jirko, kde jsi? Já nevím. Tak čau no. Ale nějaká kaluž tu je. Jo, je tu kaluž, dneska pršelo, jo. Napršela tady kaluž. Je tady velká kaluž. Velká kaluž, oni už ji pojmenovali, že jo? Jak se jmenuje? Nevím, já jsem místní. Pa Balaton, myslím, vás, tak nějak to je. Prosím vás, nevíte, jak se dostanu na Balaton. Chceš mi k tomu něco říct? Ne, nefunguje mi kamera, pičo. Nebo to funguje, ale nechci držet, vole. Chceš počít jiný šroubek? Je jako tvůj penis. Tak máme tady první závadu. Vytahuje se vercek. Vytahuje se vercek, protože se rozpadla kamera. Krabička poslední záchrany. Hezky. To tady napsané, jo? Autolékárnička. Tohle, tyhle si lehky recenzují. Autolékárnička, s tím jako spojíš. Tyhle jsme žlandu. Pojď sem! Tak jedem o koupání z Balatonu. Bylo to super, voda byla teplá jak cenky. My myslím, že se schladíme a ono vůbec. Jsi spalený úplně, vidím ten ksich, dej. Lidi, Balaton je super, nějaký kupa Harta, nebo tyho Sadrak, to vůbec. Balaton top. Fakt super, to byl. Krásný Balaton tady. Honzo, jaký jde natáčení? Ufal. Cože? Tisíc? Kurva, co tam strčí do toho? Jak chceš, ještě jedno. Do dna. Ty vole, já to nezapadím, kurva. 3,5. Zdrav z noční Budapešti. To je mazec. Je to tu šílený. Je to úplně mazec tady. Otočíme se. Tak jo. Ta-da-da. Řeknu to takhle. Praha je vesnice. A Vltava. Nebo Labe. Koukáš se na Labe nebo do Labe? Do Vltavy. Do Vltavy. Tak Vltava je potok. Protože ta Dunaj. Dobrá. A to je moje nová holka. Holka, že už ji nechce. Vyjeli jsme z Budapešti. Jsme úplně někde v nějaké totální říti. Všichni jsme se ztratili, že z Budapešti jsme projeli pouze tři v čele s majstrem s Bobem a všichni se postráceli, museli jsme na všechny čekat. Co? A prostě bylo to úplně totální horor. Teď jsme se pozbírali, Bob vyjel někde, že šli někde najít jakoby fleka pro kemknutí stanu.
ale teď jsme se ztratili my, nebo oni nám.